natáčím to, aby v případě bylo vidět, jak jsem se teda zabila. Já se to prostě bojím skočit sama. Ale měla bych to umět. Tak jdu na to. Asi 3krát se ještě utřu ruce a asi se ještě 4krát utřu tyč. A z toho stresu. Tak jdem na to. Třepám si ruce z toho, bojím se, hrozně se bojím. Ne, umím to, musím to skočit sama. Musím, už není čas čekat kvůli World Cupu, kvůli World Championship a hlavně tak splně vidíte moji psychickou přípravu. Takže nákrok na švih, hodně od tyče, hodně nahoru, hodně přitáhnout ruce do toho claw gripu, hodně nákrok, nášvih, přidat druhou nohu, zpevnit, vykopnout co nejvíc od tyče, přítah, přehmat dolů a zbrzdit nohy, ať se nenačudím, ale to se asi nenačudím, to se nebojím už. Jo, teď říkám, že se nebojím, že se nenačudím, tak abych se nenačudila. Tak. Asi mi nohy asi, jo, jak to vypadá, když to skočím. Bylo to křivě, protože jsem dopadla trochu křivě. Určitě jsem neměla úplně celou dobu zpevněný nohy, jak jsem se bála a předpokládám, že jsem si tam kopla a pokrčila jsem si koleno. Tak se jdu podívat. Druhý pokus, claw grip do flag gripu ze země. Takový naskočený. A první pokus byl přesně, co jsem říkala. Proto to bylo křivě taky a proto to tam bylo s tou zakopnutou nohou, to dělám většinou, když se bojím a snažím se tam jakože, mám pak pocit, že si tam jakoby víc našvihnu těma nohama, když se jakoby dokopnu do pokrčeného kolene. To dělám jakože vím to z těch videí a cítím tam osobně takové jako v té mikrovteřině, takové jako mírnej záškup v té noze, takže vím, že jsem ji pokrčila, ale když jsem to začala trénovat, tak jsem vůbec jsem nechápala, že tam tu nohu krčím, jsem byla přesvědčená, že mám propnutou. To samé jsem dělala i u Fonji, takže znova. Ale tak, propnuté nohy, hodně odtyče, hodně zpevnit nohy a větší nášvih, větší možná ještě trošku přítah. Tak, jak se bojím, strašně se mi potí ruce. Tak, teď možná nohy lepší, možná, ale nepodržela jsem je tam, takže mi strašně rychle šly dolů, takže mě to tak jakože neodpružilo dobře. Takže, tak třetí pokus, s tím, že u prvního už mi ta noha u toho druhého pokusu mi ta noha škubla trochu míň, takže teď půjdu 2 průpravní, jenom na to odtyče a pak to skočím. Takže průpravný, akorát to vždycky tady sousedí mají radost. Proč do toho mluvím? Sama na sebe asi, nebo já to pak asi nasdílím. Deprese z toho, že trénuju sama. Že vlastně jsem furt sama a jednou týdně, mám někdy 2krát na soukromku, kde jakože řešíme furt jedno a to samé. Nedostatek vlastně času na trénink, frustrace z toho, že to netrénuji, jak bych potřebovala, jak bych chtěla. Těžký život matky, která se snaží jednat na šampionát, no. Ano, pořád mám ty pocity, že jsem se trošku
zbláznila, že jsem se do toho pustila, ale už mi přijde, že to, už jsem jakože v půli cesty, tak už mi přijde blbý se na to vysrat. Tak, ještě jednou, průpravnej. Hodně jsem. Hodně jsem. Blbý je, že když to dělám jakože sama, takhle, tak prostě v pohodě. Jakože nemám pocit, že chcipnu, jo, ruce, že mám jakože odvařený, a v momentě, kdy tam je jakože ten faktor, že musím do toho přetočit, do toho regripu, tak prostě jak kdybych půlku vysrabila. Je to, jak říká Alex asi, už mi to tak prostě přijde, že to jak říká Alex prostě, že jak tam ten lektor prostě nestojí a už je tam prostě ten faktor, tak to ubere prostě 20% z týho prostě výkonu. Takže podle Alex, Kalusovi zhrnu, už se k tomu přikláním, jakože už mi přišlo, že to dává smysl, když mi to říká poprvé, ale už se opravdu přikláním prostě k tomu, že opravdu, jako když mají člověk ty dynamiky nebo nějaké těžší věci, který se zrovna učí sám, tak opravdu jakože ten faktor, že vás tam nikdo nejistí, tak vám odebere prostě těch 20% prostě z toho všeho, takže to musíte natrénovat na 120 ve studiu, abyste pak dali z toho prostě na soutěži nebo někde prostě sami. Jsem toho teďka mi přijde živým důkazem. Tak, ještě jednou, teď do toho nebudu pindat a půjdu 11 cvik a rovnou potom s tím regripem. A zbrzdit ty nohy, víc je tam podržet. Jo, prostě odsuď, šup, podržet tam ty nohy. Jako při fondži, když je vystřelím prostě nahoru. Tak jdem na to. Podržet to tam, přitáhnout se tam, ještě trošku odlehčit se a mít tam ten prostor na ten regrip. Tak. Furt dopadávám neúplně ideálně, takže se jdu podívat. Teď jak úplně nevím, jestli tu kameru nemám úplně ideálně, já jsem trošku jakože zhraný, takže možná nedopadám úplně křivě, protože nemám to video úplně jakoby přesně kolmo proti, tak možná to není úplně strašný, ale stejně mi tam cuklá noha. Blbý prostě s tou cuknutou nohou, no. No tak znova, líp. A teďka s pokračováním, jo, protože to má být do rovného jakože flagu na 2 vteřiny na povinný prvek, protože tak jsme si to prostě vymysleli, tak já tam jakože to má 3 minuty 15 ta hudba a tam jakože není čas to nějak jakože napojovat líp, takže nic jiného mi nezbyde, takže teďka zkusím regrip co nejlépe úplně propnutý nohy, nekrčit je tam a zkusím hned jít flag. Tak. Takže opatrně. Hodně tam, jakože ten poslední pokus nebyl úplně marný. Ať to mám i natočený pro Katku. Jdu se kouknout. No nevím, tak už asi poslední pokus. A zkoušela, dám si kameru trošku sem, aby to bylo trošku kolmějc vůči tomu, jak jdu. Ať se můžu pořádně podívat. Protože já fakt cítím, jako, že mě to tam trošku vyrotuje po tom regripu, to si můžete vidět, že já začínám takhle, ale potom po tom regripu skončím, mě to trošku vyrotuje a ten flag je sem prostě, jakoby čelem to bylo na tu kameru a to je prostě špatně, protože potom na ty lidi prostě skončím obráceně, nebo neskončím čelem prostě. Takže špatný směřování, zase body dolů, že jo, na provedení. No, prostě, stejně mi se tam ta noha trošku ukopla, tak jdem ještě jednou a pořádně. Jsem se načoubila teďka. Bože, tak ještě dám jeden pokus.
Tak už asi definitivně finální pokus, protože pak to budu trénovat na druhou, na to horší. Hodně průpravných cviků teď budu dělat, jako abych to trošku vykompenzovala. Čím víc to trénuju, tím víc mám pocit, že na tu druhou je to prostě horší. A už to cítím, jako, že tam už začínám mít jako diskomfort, navíc já jsem zvykla opravdu všechno trénovat na obě a tohle mě trošku jakože psychicky ničí, že to nemám jakoby tak dobrý na obě strany, takže pak půjdu na obě, už mi bolí bicák. Tak, jo, přitom třeba, jakože ten regrip mi přijde, že už mám docela nadrilovaný, já se úplně nebojím a hlavně co doporučuji, nebát se úplně tolik to jakoby posrat, protože já jsem to už párkrát skočila, jako když jsem to dělala z tyče, tak jsem to párkrát skočila jakoby špatně a zjistila jsem, že se jako nezabiju. Maximálně nepřeregripnu spodní ruku, že přegripnu jenom tu druhou, tak se člověk se trošku jenom načoudí do prsička a není to taková hruza. Jako když třeba netrefíte tyč, že já předpokládám, že i ve fonži člověk tu tyč prostě trefí, tak jdem ještě jednou, zkusím ještě líp. Jo, teďka třeba já to tam nepodržím tolik v tom vzduchu, že mi začnou dřív padat ty nohy a proto i potom ten sešup těch nohou je prostě strašně rychlej a není tolik zbržděný. Jo, by to správně mělo být, že jak ve fonži, že já to tak podržím, regripnu a pak pomalu, jakoby trošku cílenějc, držím ty nohy dolů do té potom finální pozice a pak vytáhnu tu vlek. Jako ono, já mám ty vleky, mi přijde docela silný, protože víte, že jakože tam potom držím v tom flagu, ještě se tam jakože srovnám a je mi to prakticky jedno, že tam něm jsem. Ale tyjo, prostě s tím regripem. Ne, tak dobrý, už se tolik nebojím, už nemám takový třepak, jak jsem měla předtím. Tak jakože já bych si přála to teďka skočit nějak ucházejícně, abych to mohla poslat v kacce, aby tam mi neřekl, aby aspoň jsme měli takový pocit, že aspoň něco už začíná nějak jakože vypadat, jakože já jsem úplně v řidiči s tím šampionátem. No jo, tak. Jdem na to, pořádně prostě. Pořádně ještě si vytřu ruce, ještě si vytřu tyčku a už musím jít kompenzovat tu druhou stranu, když se nedá nic dělat. Ať mě úplně nestechne, no tam dělám jenom ty průpravný, tam totiž zase mám krizi, tam se to bojím úplně skočit sama, že tady aspoň si udělat ty průpravný, aby mě potom Katka v neděli chytla. Tak. Ještě jednou, protože teď nevím, kdo viděl, co bylo špatně, moc vysoko daná spodní ruka. Prosím, tam muž i vytláčel do té vlajky teďka, takže zkusím ještě jednou, ruka trochu níž, takže zase průprava, kam se chytám, jdu sem, níž. Jo, tím pádem mi nemohla odpružit, ale je třeba se tak pochválit, to já moc neumím. Tak jsem to aspoň skočila sama dneska několikrát. A trošku jsem překonala ten vlog, tak jak mi říkají všichni, nesmí být na sebe tak přísná, to já bohužel jsem. Ale jak mi někdo jednou řekl, kdo? Lucka Dědičová, už jsem vzpomněla. Kdyby jsme na sebe nebyli tak přísní, tak by nás to prostě nehnalo dopředu a bylo by nám to jakože trochu jedno. A mě to jako jedno není, jak to vypadá, já chci, aby to vypadalo precizně. I když to teď tak úplně jakože nevypadá. Ale tak ještě jednou, pořádně od tyče, z pevnice, přítah, regrip a pak ten flag. Jo, no prostě, bože, ať aspoň jeden můžu poslat Katce, že není úplně trapnej. Dýchám, jo, vždycky v těch vlajkách.